Tak další fantastická krátká akce na pískovně. Měl jsem 6 menších ryb. Největší z nich byl kolem 14 kg šupik. A pak během hodinky jsem dostal dva záběry od opravdu klenotů. První byl šupináč s váhou 21 kg a druhý prud se rozjel během minutky a byl z toho tenhle ten šupik s váhou 22,5. Pecka ryba. Je to takový starší mastodont pískovny už. A mám strašnou radost. Chytil jsem ho z odhozu, jednu 24, 68, klasika. To mi prostě v létě funguje úplně spolehlivě. Super, super, jdem ho pustit ti. Karpiánka.